Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar, vítejte u další epizod našeho druhého playthrough The Binding of Isaac Wrath of the Lamb. V minulém díle jsme zmlátili Spider-Boye, jak jsem říkal minule, Spider-Boye, a v dnešním se podíváme na Isaac Was Good Today. Dostaneme svatý grál a Halo do začátku a nemáme žádný zlatý. No a musíme zabít satanáše, kterýho zabijeme v podstatě už furt. No skoč. Ne jo, ty jsi nějaký opatrný pavouk. Hej, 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 ale už jsi hajzl pavouk zas. Tak. Tak. Půjdeme se podívat sem. Nůz, neměli jsme nůz, máme další item. Transcendence, nůz, vítání, který teda už bohužel jsme měli. Ale jinak to vypadá jako když vlastně Izák jako by ztratil tělo. A lítala by jenom hlava. Super slot? Takhle na začátek dneska, jo? No tak to mám teda ale z tebe radost, kamaráde zelený. Jdu hodně na stranu, doufám, že... Hlavně neplivej ty pavouky, no. Takhle bych ti řekl, plivej je, viď? Já vím. Co mi dáš, hezkýho? Kartičku? Lovers? No. Nechám si líbit, momentálně nemáme nic jinýho. Tato kartička nám přidá dvě červený srdíčka, ale jenom je hodí na zem. Bombička! Jej. To by bylo dobrý nějakým způsobem těm pavoukům říct, aby tudy nelezly. Aby mi nedali zbytečně ránu. Kartička? Strength! Ta je dobrá. To se vemu určitě teď radši než lovers. To nám zvýší sílu. Já to zkusím. Jedna, dva, tři. Dobře, budeme spíš políhat na ďábelské místnosti. Pojď na to. Tak. Necháme si na strength. A jdeme na bosíka. Vidíme, kdo to bude. Larry už by byl moc velká náhoda. A není Duke of Lies. Tak, si vždycky pomůžu. Ježiš Maria, ty jsi se nám nějak rozplival. To jsou ale hodně agresivní mouchy. Ty černý jsou takový pohodě, tyjo. Uuuu, squeeze, tears up. To je hodně dobrý, musím říct. Lovers, necháme tu kartičku tam, kde je a jdeme dál. Tak, už jsem se bál, že to zase bude co jinak, ale klíč. Lobek, tak. A, srdíčko. To, kdyby mě zranili, tak se tam hodí. Ne. Tak. Jo, aha, ona tady není žádná ta tajná. Nebo tajná, není tady normální stěna, na kterou bych mohl využít tu jeho bombičku, takže je, rychle uhasit, dobrý. Víte, že tohleto tričko to je hodně nedočkavý, to se chce uhasit nějakým způsobem a myslíš si, že když na mě hopne, takže se uhasí. Ale zatím se mu to nepovedlo. Tak, co máme tady za pilulku? Vždycky to byla většinou telepils nebo nějaká dobrá, teď je úplně na prd. Tears down. Špatná pilulka. Fuj. Honem, utíkejte do vohýnka, vohýnek. Ježišmarze. To kutíš. Utíkej do vohýničku. Tak, je hodnej. Do vohýničku, honem, ne. Tak, wow, do prdela ta. Tak, ta je hodná. Ta tomu rozumí. Ta tomu rozumí. Máme tady ještě vidivý shooter. Máme tady small rock. Což je damage up, ale bohužel nás to trošku zpomalí. Zatím je to zajímavá kombinace, musím říct. Vypadáme fešácky. Akorát už nemáme svatozář. Už tyhle ty panduláci už jsou na dvě rány, normálně jsou na čtyři. Nic jo. No styďte se teda.
Ne, proč to tričko jako na potvoru? Vždycky musí skočit do toho ohně. Co? Ty taky umíš pěkně kouka slidovat. Driftuje. Hele, soulovka. Už to zase začíná. Tak, rozmlátíme tady tyhle hnusnohlavy. A teď zmlátíme tady toho hnusno zombíka. O, tady nemáme 3 penízky. Jdeme se podívat do Cursed, což nebyl asi úplně dobrý nápad. Máme 12 penízků, budeme se podívat do obchodu, bez klíče, budeme se tam podívat takhle na natvrdo. A máme tady bombičku a soulovku, to si vezmu oboje. 15, to je ta 15, no, ta sleva, nevím. Hlavně bych na to neměl peníze, takže. To si myslím, že bylo lepší. Jdeme na buse. Zase uzavírejte sásky, prosím, uzavírejte a máme tady Geminiho, tak toho bych ani nečekal, popravdě. Tak tady použiju kartičku, i když se zvětšíme, ale budeme dávat o to větší damage. A to je doopravdy o hodně, hej, dost. Ne, ty prťou spalej, ne, hele, ty, nech mě, to je hrozný. Co máme, tears up. A z kartičku The Sun, to se budeme snažit vydržet, to budeme držet co nejdýl. Pokusíme se například s ní zabít maminku. Zlatý klíč, tak ten se hodí, budeme mít všechny klíče zdarma, ale jenom pro tenhle level. Všechny klíče, všechny, jakoby, co je zamknutý, jak se odemkne. A nemusíme používat náš klíč. Další soulovka. A zemři, no se to. Krát. Jsou tyhle ošklivky. Ne. Jedno prdelatá, ale ta je ještě horší, tyjo, než ta dvou. Protože ta jako nemíjí moc často ten svůj cíl, pokud neuhybáte teda. Pojď ty hlavo hnusná. Joj. Liberty Cap. Proč ne? Je to trinket, který nám náhodně vždycky přidá, vidíte, třeba teď jsem tam dal houbičku, která nám, nevím proč, ono vlastně jakoby efekt je kompas, že vidíme, kde co je. Tam nahoře nějaký miniboss, tam dole je obchod a tam je boss, takže půjdeme potom dolů asi možná. Tak, jdeme nahoru. Pride, klasické jenom jo, to je škoda. Nebo škoda, ono je to jakoby jedno, ale... Blbě se hledají tyhle ty minibossové, a sakra. Dobrý. Anarchistický kukuk. Proč ne, bude sranda. Tak. Tenhle item, pokud se nepletu, tak rozhází bombičky po celé místnosti a bude sranda. Ej. Tak. Nechte to, vy furt... Tak, vy si strašně vymýšlej tyhle ty panduláci. Takhle tady dvou. Prdela tu mouchu. Uhlička, umbilical cord, když máme půlku, nebo když máme půlku srdce, tak se nám spawnuje familiar, což znamená ten malinký, jak třeba střílí a tak podobně. Já chci 15 penízků. Chci 15 penízků. Všechny penízky chci. Tak máme tady mouchu zase. Prosím, penízky, hezky pilulka, ano. Balls of Steel, čumem, nějaká co něco umí. Máme tady tajnou. Tak to jste nemuseli. Dávám space. Tak to nebylo moc dobrý. Bohužel vypadá to, že svíčku budu muset nechat svíčkou. A to ostatní samozřejmě taky teda. To je velká škoda. No a ještě tenhle ten do toho. Tebe už jsem taky odbouch, že jo? Tak se ještě jednou tě odbouchnem. Máme větší šanci na ďábelskou místnost. Co máme tady? Fuj. A o, dvojitý fuj.
To jsem dlouho neměl takovýhle stádo pavouků tady. Tak, jdeme na busíka a... Použiju kartičku The Sun. Tady je to víceméně nutnost. Protože Grdy Junior je můj odvěký nepřítel. Soulovka. Kero Nantels, Shot Speed Up, rychleji nám lítaj střely. No. Bohužel. Svíčka zůstane. Ačkoliv ji tam nechávám velmi, ale velmi nerad. Tak. Máme tady klíč. Tajáme krtky. Tak, teď nevím, která to byla, tahle. Tak jsem jí dvakrát trefil. Ne. Ježiši, má se zarazí vo futra, tyjo. To jsou strašně drzí mouchy tohle. Aha, ještě ty umřeš. No ty jsi tady odskočil teda. Pilulka. Bombs are keys, dobře. Mohlo to být lepší, ale mohlo to být zároveň mnohem horší. Maria, já nevím kam teď, tyjo, normálně. Tak a lup a lup a obchod nejdu. Zatím to nemá moc smysl, až budu mít 7 peněz, tak se tam třeba půjdu podívat. Zatím postrádá význam. No pojď. Spodem nechoď, pojď vrchem, ať nemusím obíhat nic. Tak, co máme tady? Další klíč. Další klíč. Dobře, jako tě mi chceš říct, co? Že se tam mám jí podívat? To kvá můžu. Použijeme space. A... Nevyšlo to. Jo, dobrý, tak vyšlo, jak jsem chtěl. Máme 15. Asi vím, co tam nebude. Možná svíčka. Tak jako tam asi nejspíš nebude. Ale kdo ví, třeba by chtěli udělat. Rozhodně jsme byli prťaví, to dělá právě ta Liberty Cap. Aha. Tak moc nechci nic. Tady bohužel není nic tak hezkýho na to, abych si to vzal. Tady to je moc krásný. Já miluju hlavně tyhle ty ksichty. Fakt jako tohle jako je hodně dobrý. Ty jsou úplně zulíbání, vidíte to, to je krása. Tak, horem nebo doprava? Pojeme horem. To byla blbost. Oheň. Nejdřív se musí uhasit, pak se zabíjí. Může schořet les, ale hlavně trička by mohly hořet a to by byl větší průšvih. Další bomba. Tak co máme tady dál? Arkádovka. Tak do arkádovky asi, jo, můžu možná zkusit, jestli by tady něco nebude. Výborně. Tak nic tu není zdarma. To znamená, že já dám space. Jo, stojím dobře. Tak, máme spousty peněz. Tak, ještě tebe rozbouchnu. Tahni. Promiň, už to nikdy neudělám. Už mě nehoň, nikdy takhle. Tak. Co tady? Zase krtek. Máme nějaký jiný slzy, než jsme měli. Myslím, že jsme měli červený. To je jedno. Nebudu to řešit, hlavně když to zabíjí. Pilulka. Held down. Pěkný. Tak tyhle pilulky už vyplatili teda. Tak tady budeme chvíli stát. A budeme také střílet do nich. Do blbounu. Jednou to musí vyjít. Já to říkal.
Ježišimaria. Jej. Čiže tam ten bobek pak už nebyl v podstatě. Tady jsou strašný fofrnici, tyjo. To je prostě hrozný. Je hladovej, tyjo. Tak, do challengeovky, já se tam podívám, jestli tam něco. Je tam zlatá, tam půjdeme možná až po, protože já nevím, jestli jsem už udělal vlastně. Že mě netrefili. Mě netrefili tyhle ty dva levely, pokud se nepletu. Nevím, jestli se počítá help down, jdeme na čubáka. A sakra, takže tohle je hodně špatný. Tenhle čubák je hodně zlej. Je brutálně rychlej. A ještě plivě tyhle ty střílecí. Dáme si anarchistickou knížku. Schováme se. A už mě to trefilo, takže je to jedno. Ty ksichte! Víte, on je brutální. Sežer to! Víš. Já musím trafovat normálně do zadku. Ne? Trhni si. Nemám líst za tebou, jo? Tak. To stalo se mlíko za odměnu. Bezva. Tak. Tady dole je. Aha, vzal jsem si to. Speed a range. Byla to injekční stříkačka zelená. My jsme se zeleným obsahem, ta stříkačka byla normálně problémat, idiote. Jak mě může za něj takovýhle hovado? No, to je pěkný hnusný, to bylo některé. Jsem se nezasloužil, ještě mi tam dají tak si ty fotogenický. Tak, peníze, kurá. Tak, jdeme do dalšího levelu. Typu Depths. Kdo typuje Nekropoli? Tak to se dozvím až asi po krátké přestávce, protože hra se rozhodla, že si dá reklamu, tyjo, nebo já nevím. No, ale aspoň se můžete podívat na Izáka, jak má krásnou kytičku v ruce. Asi je to sluníčko to nad ním. Tak, a jsme tam. Depths, a Curse of the Labyrinth. To je hnusný. No tak umři ty potvoro. Tak, bombička. Ty vado. Tak tady to nedávám, to je na mě moc. Prdím na vás. Jste úplně blbý. A no nic moc se nestalo teda, koukám, jenom mě to zase trefilo. Jdu do piče, co? Ty vole, ne! Ksichti, debilní! Ne! Proč musíte skákat, buďte v klidu chvíli, fakt hyperaktivní trička, tyjo. Neposeděj, tyjo. Má roubit. Mozečky malinký, který mě určitě trefí, protože teď se mi teda daří, ale ne, skutečně super. Tohle je taky. Ne, on se oddělil. No, to je kam pak mám asi utíct, jako. No, tyvo, fakt, ty jste úplně blbý, ne. Musím říct, tak teď teda, jako mě ta hra už zase nemá ráda. Ty jo, tak teď mi dávají to dobře na čeních. To je budou takhle, to je bezpečný. Relativně. Tak, co máme tady? Kartička, která je Two of Diamonds.
Máme dost peněz. Tak, to byl trošku risk. Oh, pijalice, ošklivá. Sun. To je super, to si vezmu samozřejmě, aby jsme zabili aspoň tu maminku. To jsem šel vůbec dolů. Jo, ono je to vlastně jedno, to stejně nevím, kam mám jít. Opovaž se někudy prosublimovat, já vím, že vy to moc dobře umíte. A děláte to moc rádi. Čtyři rány mi drží, tady ta eternálka, pokud mám tenhle ten damage. Co dostanem? Jeden penízek, na uklidnění. Boss? Já vím, že vy půjdete tudy, já musím zmátit pytliky, ale nejdřív víte. A když mi tam nebudou překážet tyhle ty ksichty, tak budu taky moc rád. Ty chcípni. Ale hele, ty by si mohl umřít, ale jo, povedlo se. No tak, pytliku. Tenhle pialový už by taky mohl prasknout. Co tohle umí? To! Hejdi. Ty kráso, jakou dálku. No, to je bezvadný přece, že jo? Tak když už jsem byl u bossa, jak proč se nebo teleportit někam do čudu? Hele, knihu. Koukám na mapu, co se otevřelo novýho a dostanu tady krví, tyjo. No, tak teda si jdem do toho obchodu, když už nic jinýho. Kompas. Nic si vezmu. Může ještě pomoct. Eventuálně. A jdeme se podívat tady nahoru za panem Minibosem, teda pokud mě něco mega nezabije. Red patch. Momentálně by se to zhodilo, ale ne, děkuji. To jsem šel ale za tím minibosem. Viděli jste to, jak jsem vyrazil? Jo, takhle se to dělá mimochodem. Takže se vracím a jdeme na minibose. Ale tam nebude asi ultra. To bude normální minibosí. Je to on. Ksicht. A sakra. Dobrý, tak jsme se oba vyhli. Samozřejmě dobrý to není. Co bych mladit tyhle trička. No a on mi ještě tady vyprdne tohle driftera. Oh, 50% sleva. Jo. Poslední level, kde může být normálně obchod a já už jsem ho vykoupil, tyjo. Trošku jenom urychlení. A jdeme se podívat teda do té arkády. Teď už i můžem, máme docela dost věcí, máme dost peněz hlavně. Třeba. No, i když o tom pochybuju, bude Bloodbag, po případě Ivebag. Ale s dnešním štěstím asi ne. Jo, zahazuju svůj život. No, co mám dělat, ty nic jiného neumím. Tak, ne, dobře, abych chtěl to skatole. Halo, skatole. Ne, tak pán Mocha se srdíčkem, má nás ráda. Ještě jednu. Stejný místo, pokud možno. Nejlepší, co můžeme udělat. Ne, ty moucho, blbá. Aha, tak my hrajeme na dvou automatech, my jsme hustý. Tak už to, no, suň to na tamtu stranu, to je nejlepší, tam tady vůbec nechodím. Ale skatole, vezmeme prostřední. Je ta moucha, no. Komoucha tam je.
1 a 2. No to nebylo moc penízku. A zase co jiného s tím dělat? Hele, skatole. Zase nic. Tak, máme missing page. Hurá. Tears down jsem si vzal, jo. A tady máme klíče. Ne. Teď nemůžeme ani vylíz ven. Můžem, už jo. Protože ještě to zvládnu zatočit, ale bylo to zvláštní, nikdy mi to nešlo. Já jsem nemohl vylíst. Ale skatole. Že by reset pomohl? Ne, nepomohl. Máme mít 33,3 periodický šanci na to, aby jsme jí měli mít tu mouchu, ale zjevně třikrát není dost. Fofr, fofr, fofr. 5 koruna. A bomba. A moucha. Mouchu jsme na něm viděli nejčastěji. Jo jo. 3 penízky. Neblázněte, neblázněte lidi. 3 penízky je strašně moc. Tady zase budu o 2 tahy víc, nebo o 3 vlastně, jakoby. Ach jo. Normálně se mi z toho chce spát. Jak mu to trvá, ne? Co kdybych mu řekl, hele, pojď, zahrajeme se jenom o skatole, dám ti všechno a zkusíme to. Ne, to on ne. Už to bude? Ne. Tak, zase ne. Že by já tam skatole. Super. Nebudou pás mušky, ani mouchy, ani velký masařky. Ani žádný krvelační bestie. Tak máme pilulku, která nás... Nic. To je taky dobrý. Máme tady. Oh! Tohle chci, to je lepší. A tohle je taky super. Ale teď už nechci, já si vezmu tohle, protože to nedává soulový srdíčka. Já mám rád. Tak, opovaž se tady nebejt. Já jsem něco říkal, že... Teď já už jsem tajnou vlastně měl. Já už jsem tajnou měl, já to zkouším. Jsme měli Greeda. Tajný, tak to jsem trošku trumberám. Jdeme tady do Sun. A jdeme nejdřív na monstra. To by nemělo být nic tak těžkýho, ale bude trvat teda. A po něm hned následuje maminka. Která by mohla dostat pořádně za uši. No v jejím případě za kotníky nebo tak nějak. Tady už taky začíná dovolená, koukám. Jako damage nemáme ještě dobrou, rychlost je super, střílíme víceméně taky dobře, ale rány dáváme furt prťalý. A je to, co jsme dostali, penízky, ale máme tady soulovky. Tak, jdeme na to, červená jo, to je rychlo dupačka. To použiju. Hodně rychle dupe. A už mě trefila potvora hnusná. Tak, máme tady HP up. Se vezmeme. A jdeme přes bombu k satanovi. Teda, no, zatím jdeme jenom do bomby, teda, takže. No to asi tak drsný nebude, ale a teď to bude drsný. Teď to bude drsný. Dost. Ty spektral týry. Povinně. Ach jo, vidíte, ty masky jsou úplně debilní. Vaděj mni. Vaděj mni. Co? Ty už mi to zase jde, ty už zase mluvím, ty jo, hezky. U
Umři nudle, umři nudle, umři nudle! Ty blbá mozku. Trhni si špekoune. Já nevím, oni jsou naváděný na mě přímo nějak, tyjo, to je hrozný, vidíte to, to já, tady člověk nemůže udělat krok, tyjo, aniž by dostal maskou přes držku. To ne, teda jako tady vždycky prostě jakmile maska, tak dostaneme ťavku. No, tak to se vyplatilo, čekal jsem lepší, třeba item, no taky pěkný. No a ještě lepší. Tak to jako musím říct, to no, taky dobrý, ale to už je lepší. A jdu blbě. To už není tak dobře. Jdeme do challenge. A, oh, ne, dobrý. Ty jsi mě poslal volízou bradavku, no, Izákovi. Protože to bylo fakt vochlup. To já už by si mohl prasknout, chci z tebe ty prachy. Já vás jako postupně ťukám všechny, jo. Ježišemara, jeden změnil směr. Naštěstí jsme ho eliminovali. Jo, za prachy bombičky. Tak půjdeme vrchem, protože spodem to nemá už absolutní význam. Tam je challengeovka sice, ale... byla, je to daleko, se tam nechce ani, je to daleko a nechce se mi tam a ještě jako bonus je to daleko. Je to zkrátka daleko. Ty svináku, nesnáším srdce. Moje je hodný, no a tohle je taky krásná místnost, to znamená all exclusive, no ty jsi taky šikovná, no. Zpěvačka jedna, ty. To se se mnou tam vůbec neprděla. To nebylo, chci lísky do první řady, to prostě jdu. Myslím, že mi spawnula na zádech, tyjo. Tak, no už tady máme tyhle ty hodný vnitřnosti. Dalo by se říct hodný. Dička. Revelation. Tak, máme tady z tohohle vokakuláka, akorát není zlatý, ale bílej. Takže to není žádný čampion, nic z něj nepadne. A jedna z víceméně tu samou potvoru. Ale proč každý teď už zase jede jinak dost? Tenhle ten je poslušný, toho nechám jako naposled. Aha, tak ne, ty jsi byl slušný, tak se nevyplácí prej. Bombičky, jdem to zkusit. A ne. Co tady? Jo, mňam, tak tohle vypadá moc dobře. Mě tam nejvíc znervozňuje vlastně to srdce, který tam jenom tak prostě pochoduje, nic ho nezajímá. Jedno se na mě tak urve a zmlátí mě. Tak. Jo. Yeah. Ne. Jo. Umři, zpěvačko, bošklivá. Tak, bombička a bosík bude za chvíle. Mě nudle. To je... To si děláte už ale prču, ne? To není možný. Mě trefuje fakt úplně všechno. To je prostě ale... Pojď se žehni mě, nic jo, to čumím teda. Tak, to chytřejší než já, ty jo. To je hrozný.
přesně potřeboval, no, my jsme zpomalil. Ale ne. Jo, oni se s tím ještě můžou házet, jo, no to je moc pěkný teda. Nečum, nečum, ne. Tyva, co mě to trefilo, koště nebo tenhle ten voche kulák? Asi koště. Mip. Co se si vypustil tadyhle farmu, tyjo? Bílý srdce? Budu na bílý. Tak teď budeme, dobře, to bylo rychlejší než jsem očekával, jsem chtěl říct, že ho budeme zabíjet asi rok a půl. Nevím, jak budu zabíjet satana popravdě. Ten mi strašně nabacá. Tak pípa, toho možná dá mi bez úhony. Tak co, mám jít nahoru nebo doleva? Vlastně ani nikdo neví. Ježiš, jak ho na mě vyplác. Já bych prosil už toho pípa zničit. No tak, no buďte zlí. Ty, kolik máš ještě životů, ty, ale už máš 3/4 hodiny, ty, prázdno nahoře. A bombu mi to tu dáš jenom. No, to za blbě jsem si vybral, jo, jak to to, to už není ani vtipný. Vylez, ha, potvoro. Vylez, aha, přestěhoval. Srdce. Tak půjdem vrchem. To už vypadá líp. A nikdy nevím, jestli plivnou, nebo jestli chtěl jenom koukat. Chtěli plivnou. Ne, nechci, abyste se do mě trefovali, nelíbí se mi to. Klíče, dáme bobu. A nebylo to tam. Ježišmarja. No, co s tím mám dělat, tyjo, když mě tady zablokuje nudle. Teď se to opravdu nedaří, to říkám na rovinu. Fakt ne. Tak, co tady bude za bose? A jo, srdíčko, já jsem zapomněl. Tak. Zmáceno a teď tady budeme půl hodiny do něj rezat. Než si... Tyjo, tak to je snad poprvé v životě, co mě trefil, tyjo. Tak jako, tohle budeme satana zabíjet asi ještě díl, mnohem. Dobře, má 3 fáze. Takže nejsem si tím úplně jistý, jestli je to takhle správně. Jako takhle, ještě furt jsem mu nic moc neudělal, lech tam zatím. Jsme hladovej, tyjo, vždycky to zavřelo papulu. Vedle. Jojojo, už jsem myslel, že se trefíš. Už bych vedle neřekl. Srdíčko, no to nic neplivej. Musíš někdo... Tyvo, proč zrovna tenhle jako ty jo? Já se přiznám, že nerozumím těmi tichý taktikám, no. No, se tam klidně chcípni. To mě zlí, nemáte mě rádi. Šmeda, tak to hraju asi po třetí, no, tak je, dobře, pardon. Koupil jsem si jinou hru, ale hraju furt i základ.
Vyvolím půlku. Nejhorší na tom je, že mi zdržně zvedí noha a nic s tím nemůžu udělat. Ale vrak se někdy. Mohla zůstat možná. Zase jo. To se je hrozný. To by tady, kdyby tady byly XP jak samilionář. No už praskni. Jsem aspoň krváce, jak zničíš ty svoje. Ne jo. Ježiš, zase tohle ty hovada. Mě jako smrděj, jako, nebo respektive cítěj na takovou dálku, nebo, no tak je fakt, že mám bobek na hlavě, ale. No, to už je trošku zdlouhavý. A souboj není už ani zábavnej. No a je to. Tak tohle je asi nejlepší možná kombinace, jak to srdce mohlo zůstat. Opravdy. Jo, dobrý, už se ho zničil. Tyva, už jsem... Ne. Ne. Pekelně se soustředím. Hajzle. On se moc nezoustředil, koukám. Jsme to zvládli a jdeme dál. Bohužel. Asi. Máme vafličku. To je hodně dobrý teda. A když se podíváme, tak challenge samozřejmě není hotovej, protože jsme nedostali satana. Bohužel smůla, nedá se nic dělat, musíme to zkusit příště. Takže já vám moc krát děkuju, že jste zhlídli tuhle pokus o Isaac Was Good Today, o challenge číslo 9, a uvidíme se u dalšího pokusu v příštím díle. Takže se mějte moc hezky, ještě se podíváme na staty. Rychle mějte papička, GameKit. No něco tady, 89, 3 nový jsme našli. To se takhle projedu fofrově. No, takhle to vypadá. Tak, takže se mějte moc hezky, uvidíme se u další epizody, v podstatě z toho samého. Mějte se, to už jsem říkal, že 8krát, hrozný, zdraví vás Fimlar a čau čau.